Viděl jsi to? Tak pánové, vystupovat. Zavoláte policii? Vy jste mi dva zloději aut. No, a teď ven z mého vozu, tak pojď. Zatknete nás, že? Poslouchejte mě, vy dva. Dám vám ještě jednu šanci. Ta přijde jen jednou za život. Padejte. Rozumím, rád bys řídil, že Rexy. Ty jsi mi auto zachránil, jsi nejlepší poplašné zařízení na světě a já tě miluju, ale řídit budu já, ano?